Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa. Teďka budeme stavět Ninjago Dragons Racing set, který jsme dneska koupili v Dráčiku. Je tam Arin, Sora, Rapton a malej Raju. A jdeme stavět. Takže otevřeme. Jo. Možná to bude na 2 části, protože to možná dneska nestihnu. Tak, 4. pytlík, 2. pytlík, 1 kolo, nálepky, 1. pytlík, další kolo, 3. pytlík, návod, a poslední kolo. Tak, krabici zahodíme. Dáme si na posilněnou. Najdeme si první pytlík. A otevřeme si ho. Tak, malý pytlíček. Tak a jdeme si postavit Soru. Tak, ještě nohy. Taky máme nohy. Kde by mohly být? Nespadly. No, v pytlíku nejsou. To se mi stává často, když skladám Lego. Vždycky mi bílí. Jo, tady jsou. Jak byly obrácený, tak se mi nemohl vidět. Tak. Jo, teďka meče. Tak. To je první Lego, co mám z Lego Ninjago Dragon Racing. Tak tady máme Soru. Dáme si ji semka. A jdeme stavět. Tak první je tak. A budeme potřebovat tuhle kostku.
teďka 2 fialový malý. Ne, to patří, to jde za to. Ale nejdřív takhle to přijde. Tak. A kdo viděl Lego Ninjago Dragon Racing, Dragon's Racing, takzvané Lego Ninjago Dračí povstání, tak mi můžete napsat do komentářů, jak se vám Dragon Racing líbil. Mně se trošku líbil, akorát jsem zjistil, že Netflix, sleduju to přes Netflix, že Netflix nepoužívá oficiální, ale používá, nebo jakože jsem se koukal na HBO, protože tam mají taky Lego Ninjago a měli tam, kdo to viděl s těma dračíma jádrama, ale pak jsem se koukal na originál z YouTube přímo od Lega a bylo tam nějaký ty vlčí masky, takže myslím si, že to bude zamotaný, nebo já jsem zamotaný teďka. Jaký příběh je vlastně jsem trochu nakřapaný, ale jaký příběh mám teďka brát jako ten pravej. Kde to je? Hledáme druhou tuto kostku. To. Tady není, ne? Jo, už je vidím. Tak dneska je krásné slunečné počasí, i když včera to úplně nebylo. Tak teďka tuto kostičku. Tuto 4x4 shadow. Bílou. Tuto. Akorát jsme přeskočili tyto 2 kostičky. Tady tu a úplně stejnou druhou. Ty mají být takhle. Akorát nemůžu najít tu druhou. Tady. Ještě tam dáme ten zbytek. Jako hele, mně se Dragon Racing docela líbí. Akorát měli dát aspoň jakože hnedka ze začátku, když byla první řada, tak měli vydat aspoň 2 řady, aby to nebylo tak nudný. Prostě víc, když vydáte nový seriál, tak musíte, nebo jakože, myslím si, že by ty diváci by se měli jakože na co koukat, a ne jakože skouknout 10 dílů a hele jo, konec, no tak jdu na další seriál. No takhle to prostě, jako dělejte si to jak chcete, ale za mě by to bylo lepší dělat to tak, jak jsem teďka řekl, že prostě dát víc buď řadu, co má víc dílů, anebo víc řad. Třeba jakože řada, co má 13 dílů. Jako i 3 díly udělají hodně. Záleží jak jsou dlouhý. Teďka průhledný tyto. Počkej. Kam s nima? Tak. A brzo, už i v Bravku, budeme mít
10 000 trofejí. Byla to moje hodně dlouhá cesta. Já jsem to ne od úplného začátku, ale od nějakých těch začátků, nějaký jakože, myslím si, nějak ta první sezóna, kdy ještě nebyl vůbec, to byly jenom boxy. Byly jenom boxy a nebyl ani Brawl Pass. Jo, dvojky tady. 2 dvojky vezmem. Jedničky. Tak a teďka. Jo, no, takže počkej. To bude těžký. Jsem myslel tady úplně jeden krok, ale to bude dobrý. To tady takovýhle tyhle ty kostky jsem úplně myslel. Takže počkej. Šedá, bílá, šedá, bílá, takže bílá, šedá, bílá, z druhé strany asi jo, takže dvakrát bílá, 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 ještě šedou. Tak teďka jednu takovouhle dáme semka do té mezery. Už jsme na 14. stránce. Takhle zatím vypadá náš výsledek. Vím, že to bude dlouhý a jak jsem říkal, asi to dám na víc částí a tam konec první je, už to má 12 minut a to už nikoho nezajímá. Tak zatím čau a uvidíme se u dalšího pokračování, tak čau.